Proslulý závod v krasobruslení Kralupská klička vstoupil letos do 41. ročníku. Příznivci tohoto sportu mohli sledovat zápolení mladých krasobruslařů 25. února na zdejším zimním stadionu. Dostavila se soutěžící mládež od těch nejmenších až po věk 17 let. Z kralupského oddílu startovalo 41 dívek. Do 41. ročníku Kralupské kličky se nám přihlásilo rekordních 275 závodníků, nicméně z časových důvodů. To znamená, v konání soutěže od 6 hodin od rána do 11 hodin do večera jsme museli 20 závodníků odmítnout. To znamená, že se nám zúčastnilo kolem 252 dětí. Nejvíce početně obsazenou kategorií byly žačky nejmladší B, kterých na let vyjelo 24. Spolu se vzrůstajícím věkem soutěžících se výkony zkvalitňovaly. Diváci mohli vidět u startujících z krasobruslařských líhní řady míst Čech ukázku různých typů piruet i skoků, včetně dvojitých. Ačkoliv byly z kralupského oddílu předem vytipovány ty dívky, které měly ambice na umístění nastupních vítězů, některé svou touhu vyniknout nedotáhly do úspěšného konce. Vlídná slova trenérek dala dívkám naději do dalších soutěží. Mezi nováčky mladšími dívkami zvítězila Dominika Bulířová z Roudnice nad Labem. Lukáš Toman z Českých Budějovic byl nejlepší ve skupině Nováčci chlapci. V kategorii Nováčci starší dívky dominovala Pavlína Mertová z Náchoda. Z domácích byla nejlepší Mia Hrubá. V žácích nejmladších byl nejlepší Čeněk Potužník z USK Praha. Kategorii žačky nejmladší A ovládla Naomi Bláhová ze Soběslavy. Z Kralupanek byla nejlepší Andrea Sabolová, která si vybojovala 10. místo. Poté, co ukončili svou soutěž žačky nejmladší B s vítězkou Rozálií Dittrtovou z Mělníka, nejlepší z kralupských byla Michála Kovářová na 4. místě, jsme oslovili další kralupskou závodnici této skupiny. Dneska se mi jízda povedla, skočila jsem Luca s Rydbergrem, který tam mám jako nejtěžší prvek, akorát se mi nepovedla Libela. Velkou radost udělala vedení oddílu krasobruslení Sofie Palečková z místního oddílu, která zvítězila v kategorii žačky mladší A. V následující skupině žačky mladší B vyhrála boj v konkurenci 18 soupeřek Emma Klementová z USK Praha. Kralupanka Adéla Kimličková byla třetí a hned za ní skončila Hana Machulová. Jsem spokojená se svým třetím místem, čekala jsem na to už 3 roky, nejlíp jsem byla předloni druhá. Na soutěže se připravuje už od 3 let, trénuje mě moje vlastní mamka, občas si navzájem lezeme teda na nervy, ale zvládáme to spolu a mám z dnešního místa hroznou radost. Mezi žačkami A byla nejlepší Kateřina Hospodková z Roudnice. Kategorii žaček B ovládla Lucie Vaňková z Mostu. Hned na 2. místě však stanula Tereska Knězů, nejlepší z domácího oddílu Kralup. 3. místo získala další kralupanka Klára Šmitová. 5. místo získala Radka Mišková a 6. místo si vybojovala Bára Koselková.